Tak ahoj, mě říkají hyena. Já jsem si vzal tady ten aparát, abyste se... Nebo to pojď říct za mě, já budu jenom rád. Já jsem vzal tady ten aparát, proto abyste se mě nesmáli, nebo by... Abyste se nesmáli blbě, tam, kde nemáte, tak abyste to poznali, že se třeba... No, to je jedno. Za neprázdněný ateista. Až mi praskne žilka a budu tahat nohu, snad mi zbyde chvilka na modlení k Bohu. Předběhl svou dobu, tak si zatluč skobu. Obdržel jsem volný lístek na orgie exorcistek. A že jsem trochu cvalík, mysleli, že jsem halík. Co se týče mojí víry, věřím pouze v duté míry. Bůh je nejblíž mému nitru, vždy když vstoupí do půl litru. Zapomněl jsem na předěl. Ptá se Ježíš Mohameda, ty, ten džihad, je to věda? No, osvič si pár křižáků a nech je bouchnout ve vlaku. Obvinili papeže z ohrožení mládeže. S kadidlem ho lapli, jak holí v Sixtinský kapli. Bývali na světě časy, kdy pásovci neměli pásy. Ku Klux Klan byl pro všechny rasy a Fantomas česal si vlasy. Bývali na světě časy, kdy lidu nevládly masy. Kdy Vasil málo co zprasil a kdy Putin by nevyšel z basy. Bývali dokonce časy, kdy bych byl ideál krásy. Ty už se nevrátí asi. Když mi sedíš na břiše, vždy myslím na Babiše. Zajímá mě, zdá si, ví, co dát do klobásy. Řekla mi to na půl žertu. Mé srdce patří Agrofertu. Inu, nevidíš nikdy do žádné ženy, která ký v útrobách mutují geny. Věřím, že Bůh je. Věřím, že Bůh je věřící. Bez víry v zázrak by snad nestvořil takovou slepici. Vladimíra Remka se snaží zbalit Němka. A na důvěrných schůzkách mu tvrdí, že je z Ruska. Pojednání o horské výpravě policejního důstojníka. Ten název je podstatný. Včera v peci pod Sněžkou střetl jsem se s Aneškou. A dnes na konci výletu došlo opět ke střetu. Trudný život milovníka na Moravě. Není věru snadné milovat ženy na dne. Jsou ke mně dost chladné. Snad proto, že jsou vadné.
Balada o nedomyšlených důsledcích nedomyšlené robotizace. Roboti jsou ochuzení. Ochuzení, opuzení. A tak si asi z nudy ulamují údy. Nedaleko Humpolce koupil Polák rum Polce. Prejže proti pocení. Snad to holka ocení. Antistresové haiku. Opustíš-li mne, nezahynu. Koupím si antistresovou pičovinu. Nepřírodní haiku. Na stará kolena seš nějaká holená. A ještě jedno haiku. Tentokrát transsexuální. Až u božích muk řekla, že je ještě kluk. Pro svou osobní potěchu si táta pořídil macechu. A že se s ním i synek ztotožnil, chodí teď všichni tři na kožní. Andrej, by tě skoupí, občas leccos skoupí. Leckde to i skoro zdarma. Inu, svět je iba velká farma. Tajný přání uchylákovo. Chtěl bych vidět peltu, která čmuchá k čertu. Snad uniknou aspoň části z policejních fotopastí. Vydařený večírek. Viděl jsem Emu Smetanu. Táhlo jí to na stranu. Byla tam i Bakala. Ta se tomu nasmála. Já vám bojím, že to je dlouhý, tak to třeba začne nějak zkrátit. Rád pozoruju šíty, jak dělají lidské štíty. Asi to není příliš zdravý, ale je to, zdá se, baví. Ještě jedna islámská, ze zpravodajství Islámského státu. Ibrahim a Ali se včera pěkně stěli. Možná si pamatujete, když Turek sestřelil Rusovi letadlo. Tak je to vyňatek z tureckého slabikáře. Allah má sílu. Táta nesedělo. Ivan nemá éro. Imám jásá. Všichni milem Emu. Pardon, o, my se máme. Tak ještě jedna. Na summitu, nebo na sumitu, sunitu, vypad Abdul z ukrytu. Kdyby byl býval šít, zůstal by byl skryt. Oh, Big B. Balada o laxním přístupu k intimní hygieně. Lásko ve tvým lůně. Asi něco stůně. Tohle fakt už není vůně a ten porost by slušel tak kůně. Jak to chodí u policie? Tonda.
Byť je v obleku, nevyjde bez pendreku. Inu z policejních složek má největší možek. Překvapil jsem Elišku při smažení koblížku. Všechno kolem prskalo, děvče pán vymrskalo a na závěr příběhu sežral jsem jí koblihu. Goebbelsův problém. Krucinál. To jsou mi obovky. Bárová s Braunovou jsou lesby a taky židovky. Dialog z Brna. Pochválen buď Ježíš Kristus. Až na věky. Hlavně Kemo, nekupuj žádné cajzlovské bazmeky. Remcali na dvorku. Remcali tuzy. Děprej je furt rýzní tuzy. Pozádek pomohla nastolit pohádka, která si telátko vyjelo na jatka. A to je všechno, děkuju vám.